Zvedá se dveník opět. Takže vážení přátelé, já bych vám tady chtěla představit našeho hosta, tady Elišku, která se s námi zahraje večera a věcí. Prosím vás, ale já neslyším vlastního slova. Takže prosím vás, tady vedle nás je náš host Eliška, která je i žákyní tady Marka Podstalského, jestli to teda můžu říct. Sama ale hraje z několika kapelách, takže pokud budete mít zájem jí vidět i to pozvání. Její kapela, její kapela, když to lidi se víte, ptejte, kde hraje a můžete se přijít i podívat. Takže my bychom si teďka dali nějaký tři věci. První písnička se jmenuje Typuj kvítečku, skupina Pacific. Jsme si dovolili na Elišku pozvat na tohle písnice. No, tak vtipní to bylo.